V nové radě pražského magistrátu zřejmě obsadí 4 křesla zástupci hnutí Praha sobě. V jejich kompetenci by měly být finance, doprava, kultura a sociální oblast. Náměstek Pavel Vyhnánek, který by měl mít v gesci finance, dále je to náměstek Adam Scheinherr, který bude mít dopravu, a pak jsem to já, Hana Třeštíková, budu mít v gesci kulturu a Milena Jonová, která bude mít sociální oblast. Jednou z hlavních priorit by mělo být zlepšení fungování magistrátu a jeho komunikace, ať už s občany, tak i s jednotlivými městskými částmi. A hlavně, aby magistrát nebyl nějaký tajemný hrad v Karpatech, ale otevřená radnice, kam si každý občan může přijít, zjistit, co potřebuje, aby radnice dobře komunikovala se svými občany, ale i se společnostmi, kteří v Praze fungují. Samozřejmě dále tam máme spoustu priorit v různých oblastech. Je tam například zlepšení dopravní situace investicemi právě do dopravy nebo zlepšení školství tím, že se navýší platy učitelům. Jako další cíl plánuje Praha sobě utvořit atmosféru přátelské a partnerské radnice se všemi, kteří jsou zainteresováni v jednotlivých problémech. Aby se mohli k věcem vyjádřit otevřeně, abychom vlastně nedělali tajnůstkáře při tom řešení, abychom zatahovali ty partnery do spolupráce hned od začátku, nepředkládali jim hotová řešení, ke kterým vlastně už pak není moc co říct. Definitivní složení rady pražského magistrátu se dozvíme po zasedání ustanovujícího zastupitelstva. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.